Krásný den, já vás vítám u tohoto nového konceptu moudrosti těla, a tedy konceptu sdílení učaje. Je to koncept, který přišel skrze akášické záznamy moudrosti těla a taková pobídka vzít do tohoto prostoru různá témata, které propojují human design a náš pozemský život a podívat se na ta témata z různých úhlů pohledu, nejenom z toho teoretického, ale i z toho praktického, z toho každodenního života. A tak dnes se tady setkáváme u toho prvního dílu. Ty díly na sebe volně navazují, přicházely témata tak, aby byly právě do těch našich životů použitelné, aby to bylo něco, co dokážeme vnímat. A ta struktura těch našich setkání, tedy učaje, je taková, že já se budu snažit, aby to nebylo delší než 8 nebo 10 minut. A to téma, nejdřív se na něj podíváme z té teorie a z toho, co víme, z toho vnějšího světa a z toho, co se děje v té praxi a jak to možná prožíváme trochu jinak. A poté se vydáme společně i k nadhledu, který přišel z akášických záznamů moudrosti těla. Tedy průvodci nás vedou do určitých míst a dávají nám takovou pobídku, ať se zaměřit, co je pro nás důležité, a neberme to v tom pohledu pozemském, že tohle je jediná správná cesta, jediná správná informace, kterou přináší naši průvodci. Ne. Oni nás vedou k tomu, abychom si s těmi slovy, které skrze mne k vám přijdou, protože vždycky budu číst úplně přesně tak, jak přišli, jak se mi stáhlo z akášických záznamů, tak je nechat v sobě vibrovat, nechat je v sobě znít a možná si zapsat jedno to slovo z toho celého celku. Nebo možná to bude tak, že vám skrze to, co budu sdílet, budou přicházet už další obrazy, další vedení, nebo vedení, které přichází z vás, už je tam ta aktivace v tom vašem těle se děje. Tak to neváhejte následovat, protože to je to nejdůležitější. Není zde důležité to, abyste si všechno zapamatovali, abyste ty informace brali dogmaticky, ale naopak, pokud vás aktivují a přinesou vám něco a nějakou pobídku, nějaké zvednutí ze židle, které vás vede už do té samotné akce, tak skvěle. To je to, co chceme, to je to, co chceme následovat. Dnešní první úvodní téma je téma Nejsme všichni stejní. A je to téma, které je z hlediska human designu takové jasné. Podíváme se na mapu. Každý máme tu mapu nějak jinak barevnou, jinak poskládanou a tady je tam ta jinakost. Samozřejmě v tom našem běžném světě, životě si tu jinakost nevždy tolik uvědomujeme, nevždy tolik s ní počítáme. A nevždy máme tolik času a prostoru pro to, abychom tu jinakost v té konverzaci, v té spolupráci brali v potaz, abychom s ní spolupracovali a ona nás mohla provázet. Právě dnes to téma Nejsme všichni stejní nás vede tak jako trochu do toho oddálení a do toho svého vlastního vnitřního vnímání. A tak tedy to, že každý nějak jinak vypadáme, máme jiné zájmy, je jeden povrch toho tématu. Nejsme všichni stejní. Ten hlubší pohled je ten, že každý z nás máme jiný komplex darů a talentů a jinou auru, jiné nastavení našeho těla. A tady, když jsem to zkoumala v Akáši, tak to bylo moc krásné v tom, že mě průvodci brali do toho zvědomění, že opravdu ten náš human design se děje v čase našeho narození. V tu chvíli, když přicházíme na ten svět, tak námi procházejí neutrína, které jsou aktivované tím aktuálním postavením hvězd. A ta neutrína nám přináší tu černou část mapy. Je to ta část vědomá, část osobnosti, část, na kterou si můžeme tak jako kdyby sáhnout a můžeme vědět, že tohle jsou naše dary, protože jsou nám vědomé. My s nimi tak jako interagujeme a víme, že jsou naše, protože jsou pro naši mysl určitým způsobem uchopitelné. A samozřejmě v té mapě nejsou jenom ty černé dary, jenom ty černě zbarvené místa v mapě, ale je tam ještě červená část. A tady je ta krása toho, že ta červená část vznikla 88 dní před naším časem narození. A tady je to odpočet. A právě, když jsem to zkoumala v té Akáši, tak tam přišel krásný obraz toho, že těch 88 dní před naším narozením dochází k tomu přestupu, kdy se ukončuje vývoj a nastupuje rozvoj. A já to tady takto ty dvě slova zanechám, protože kdybych se do nich pouštěla, tak půjdu hodně daleko a na to dneska nemáme úplně čas a prostor. Ale znamená to, že těch 88 dní před časem našeho narození byl dokončený vývoj
celého těla a tělo už bylo schopné fungovat a samozřejmě dále se rozvíjelo, dále tam docházelo k tomu dalšímu procesu, který je nutný a potřebný pro to, abychom žili tady na Zemi, ale už to není ten vývoj samotný. A tady v těch 80 dní před časem našeho narození vzniká ten náš design, ta červená část. Jsou to tedy ty dary a talenty, které máme, které jsou v nás uložené a jsou v našem těle uložené. A jsou tedy naší myslí často špatně uchopitelné. Protože ty dary se v nás projevují přirozeně, projevují se v nás tak, že jsou to dary, které z nás vycházejí a které děláme, aniž bychom nad nimi potřebovali přemýšlet nebo je nějak korigovat a tak dále. Tedy je to část nás, která je tím tělem vedená a kterou každý z nás máme jinak poskládanou a co tím chci říct, je to, že je to tělo, které potřebujeme následovat. Nejenom protože human design nám říká strategie a autorita, protože ta naše vnitřní pravda je v nás a naše vnitřní autorita je to, co nás má vést, ale i ty dary a talenty v těle uložené jsou právě velmi hluboce v nás uložené. Jsou to mnohem dříve, než je ta osobnost. A tedy následovat jenom jednu část sebe není úplně funkční a zároveň následovat to tělo a důvěřovat tomu tělu je to nejvíc, co si můžeme dát. Tyto dary a talenty v osobnosti a v těle uložené jsou něco, co máme v definici a co můžeme prozkoumávat a postupně objevovat, jak to v nás funguje a jak ty dary z nás promlouvají. A tedy nejde o to, je to jenom mentálně pochopit, protože to je jenom jedna část a myslím si, že je ta menší část, protože ta větší část je ten prožitek. No ale pojďme hlouběji, nebo vlastně trochu dále, protože to je to, kam nás průvodci vedou, abychom si to uvědomění toho, že nejsme všichni stejní, vztáhli trochu, nebo podívali se na to trochu spouzdálí z toho nadhledu. A tedy to, že než je ta definice, tak je tam ještě naše aura. Ano, sneak peek je to, že v té auře jsou očištěné i ty naše dary, talenty a jsou tam projektované, ale to je trochu zase až ten krůček zatím. A tedy lidstvo má 4 druhy aury. Tedy každý z nás může mít jednu z těchto 4 typů aury. A tedy buď je to aura neprostupná, odpudivá, a tedy manifestorská, nebo je to aura prostupující, ochutnávající a zaměřená, to je ta projektorská aura. Nebo je to aura otevřená, magnetická a přitahující, a to tedy ta generátorská aura. Taková hodně zrcadlící a nedostupná, teflonová aura, a to je ta reflektorská aura. A tady úplně na začátku se lišíme právě tady v tom, že každý z nás máme jeden z těchto energetických typů, nebo jsme jeden z těchto energetických typů s touto aurou. A ta aura je opravdu něco, co je kolem nás. Může být i velká, obrovská, anebo někdy je taková sevřená, taková celá jako potrhaná, nebo spíš jako stažená a to v těch chvílích, kdy nejsme sami sebou, tak v tu chvíli ta aura se tak jako proměňuje a stavuje a není v té plnosti, v té velikosti. No a každý ten druh té aury má svoji mechaniku, ať už vnitřní, tak i tu vnější, tedy ten kontakt s tím vnějším světem. A tady je hodně zajímavé a důležité si tak jako sáhnout, tady no, stáhnout se k tomu, jaká je má aura, jaký jsem energetický typ, jako první. Protože odtud poté vychází naše strategie a to, jak naše tělo nás vede, jakým způsobem interaguje s tím vnějším světem a tedy jaká mechanika nám prospívá, která nás podporuje v tom životě. Tedy není to o tom, že hned se potřebujeme naučit všechny dary, talenty a vědět, co které číslo a brána znamená, ale je důležité si zvědomit, že každý z nás díky tomu, že jsme nějaký energetický typ a máme nějakou auru, tak nějak fungujeme. A to fungování nás je nejenom o tom zase mentálním, ale i o tom prožitkovém. Co to znamená? Jak moje aura projektorská ochutnává, jak moje generátorská otevřená aura přitahuje. Co to znamená? Kdy se to projevuje? Jak já s tím mohu pracovat a jak to můžu prožít, že jsem to opravdu já? To jsou rozhodně zajímavé otázky a je zde od nás to pozvání, to prozkoumávat, ochutnávat, hledat si ty vlastní slova, co to znamená, když jsem reflektor a mám tu zrcadlící auru, jak to v mém životě funguje. A možná někdy ty odpovědi na ty otázky jsou hodně daleko, nebo nejsou tak jako nám jasné, protože nejsou nikde napsané, nikdo nám je neřekne, protože ten jediný prožitek je nás. Tak je zde moudrost k dispozici, abyste si sáhli na tyhle informace,
skrze ten prožitek. Ještě bych se ráda zastavila u toho, že ta aura je něco, co informuje, co nás provází celým životem. Tady jsou tam projektované i ty naše dary a talenty a 2 frekvence v nás, tedy ten profil. A ta aura jde s námi a těla druhých lidí mohou si ty informace stáhnout, nebo si na ně sáhnout, nebo je vědět. A to nejenom, nebo spíš než mentálně, tak právě energeticky. A tím věmem v tom jejich vlastním těle. Tedy je zde to vedení, nebo ta pozvánka k tomu, že naše těla toho mnoho ví, aniž my to mentálně dokážeme uchopit. A právě zde tady se tak jako hrne ta aura a to, co vše může tomu světu za nás předávat a informovat a ukazovat tomu světu. A co my tedy potřebujeme k tomu, aby se toto dělo přirozeně, je to navracet se k tomu svému vlastnímu prožitku, k tomu svému pravému já a tedy k tomu, že žiji sebe, že nikoho nekopíruji, nesnažím se být někým jiným, nesnažím se být vším a dokázat všechno, ale se tak jako uvolňovat a postupně dosedat do toho, ano, tohle jsem já a tohle je moje energie. Má nějakou kvalitu, má nějakou příchuť, nějakou barvu a to je to, co přináší na tento svět. To, že jsou jenom 4 energetické typy, tak ještě neznamená, že ti lidé, kteří mají tu stejnou auru, nebo jsou ten stejný energetický typ, takže je tam ta stejnost potom dál. Naopak, tam dál je pak zase ta rozličnost, ta jedinečnost, ta jedinečná kombinace těch aktivovaných brach, dran, center a toho všeho dohromady. Tedy je ta jedinečnost a ta unikátnost každého z nás je doopravdy velmi, velmi jiná a právě to pozvání k tomu zvědomění aury a energetického typu, nebo aurického typu bychom mohli říct, tak vede k tomu zvědomění, že každý fungujeme trochu jinak. Každého aura funguje trochu jinak a tedy i to, jak ten člověk vystupuje do toho světa, má jiné zákonitosti. Přináší jiný druh energie a tady už se právě to propojuje s tím, že má jiné dary a talenty a ten komplex, ten celek je potom opravdu jedinečný a unikátní. Naše definice je něco jako otisk prstu. Je to jedinečné propojení těch našich energií a toho našeho energetického typu. Energií, které jsou v nás přirozené a které nemusíme se učit, nemusíme je někde hledat v tom vnějším světě, ale čistě jenom z klidu svého pozorovatele, z toho bodu v sobě prožívat a žít to, co je nám přirozené. A opravdu to v tom vnějším světě nenajdeme. Ten prožitek té svojí vlastní přirozenosti se nám v průběhu celého života otevírá skrze různé zážitky, prožitky, ale i naši vnitřní práci a takové to zacílení. A teď se jdu poznávat, teď jdu ochutnat, kdo jsem já a co je zde ve mně ještě uchovaného, nebo takového schovaného, co ještě v tuto chvíli naplno neprožívám. Tak tahle dobrodružná cesta je otevřená kdykoliv. Komukoliv, kdo chce znát sebe a poznávat a tu svoji přirozenost, která není tlačivá, není ničivá, ale naopak o tom plynutí a o tom a zase bude záležet na energetickém typu a na tom propojení té celé mapy a těch darů, jestli to je inspirace, jestli je to vedení, jestli je to naopak nějaká tvorba a budování komunit, společenství, nebo naopak velkého přínosu, nějakého pokroku a změny hodnotových žebříčků a zaměření na fungování určitých věcí ve společnosti a tak dále a tak dále. To už se hodně bude lišit podle mapy každého z nás. No a já odkládám čaj a dostáváme se k závěrečné fázi tohoto dílu. Ta pozvánka k tomu opravdu není se si sednout, opřít se a nechat ta slova, která budou přicházet, dopadat. Já je budu číst slovo od slova, aby zde nebyla nějaká moje interpretace. To už by byl pozemský zásah. Nejste všichni stejní, a tak je to v pořádku. Každý z vás se přišel na zemi pro své vlastní poznání, pro prožitek sebe v různém rozpoložení. Je vaše volba, zda zůstanete v rovině strádání, zmatení či ovlivnění vaším okolím.
Stejně tak je zde možnost vaši volbu změnit a na cestu prožitku sebe a svých kvalit se vydat. Svých kvalit, které nikdo jiný nemá, které nikdo jiný neprožívá, které nikdo jiný na tento svět nepřináší. Možná vaše okolí funguje v nepravosti, nespokojenosti či jen určité zmatenosti. Očekávání, že vám vaše okolí poskytne uznání, že váš vnitřní prožitek je pravdivý, je na míle od reality vzdálený. Toto uznání si potřebujete prožít sami se sebou. Prožít a vnímat, že zde není potřeba vnějšího světa na to, abyste se cítili celiství, abyste vnímali, toto jsem já a moje vnitřní pravda. Je to jen na vás. Vy, průvodci akášických záznamů i moudrost, jsme tady. Jsme vám k dispozici. Připraveni poskytnout nadhled, vedení, nástroje i volnost objevovat sebe a své vnitřní zákonitosti. V klidu a pohodě, bez zatíženosti světa vnějšího. Jsme připraveni vás podporovat na té cestě k radosti ze života tady na zemi. A tak já vám děkuji za pozornost a potkáme se u dalšího dílu, který se bude jmenovat Pravé a nepravé já.